V tomto videu vám ukážeme, jak se správně změříte a jak vyberete vhodnou velikost podprsenky či plavek. Míry berte vždy v podprsence. Krejčovským metrem se obejměte, tak aby metr byl umístěn těsně pod prsy a vodorovně k podlaze. Nadechněte, vydechněte a uvolněte se. Míru berte vždy ve výdechu. Míru přes prsa naměříte přes nejširší místo prsou. Správnou velikost zjistíte podle velikostní tabulky. Od naměřeného obvodu odečtěte 4 cm, což je délka zapínání podprsenky. Výsledek zaokrouhlete vždy směrem dolů. To je vaše míra obvodu pod prsy. Dle míry přes prsa vyhledejte ve velikostní tabulce hloubku košíčků. Najděte si u nás i vy tu svou, s láskou oblékáme vaše křivky.